Ahoj, ahoj, tak já vás tady vítám ve slunné Itálii už po třetí. No a budeme pokračovat hned se nad vrhnem práce kopec. Takže sedneme do našeho kombajnu. A zase sklízet. Ať tím pohnem trošku, než to uděláme. Ječmen nám zůstal tam, kde byl. Takže vrhneme se na sklizeň. No a rozmyslíme si, co dál, no. Přemýšlím o nějaký tý sekačce, že bychom si udělali nějakou tu sila, že pomohli si tím finančně, no uvidíme. Uvidíme. Podíváme se pak do obchodu, co by bylo k koupi. No a hlavně, jak drahý stroj si můžeme dovolit. To bude asi pro nás to nejdůležitější tady. Protože těch financí není mnoho. A tady se nám každá kačka bude vydělávat těžce. Takže vidíme. Tak, teď už jedeme na jedničku, máme nějakou 5-6 hodin herní tady nahráno. Tur máme den první, takže se nám ani slepičky ještě nestačily dělat žádný vejce nic. Jsem zvědavej, kolik budou dávat za 24 hodin, kolik se nám tam vajec vykotí. No, protože tyhle suroviny jako moc, no. Přece jenom ta nejtěžší tížnost znamená nejnižší ceny výkupní, takže se budeme chtít snažit to nějak šikovně prodat. Uvidíme, jak to bude. Tady mám zkušenosti s tím vlakem, jak se to prodává do jiného města. Jak to tady přesně funguje, stačí jenom přeložit. No, uvidíme, no. Radši bych to prodal místním, aby s tím neměl další placení, přece jenom ten vlak by něco stál a myslím, že ta cena není adjustovaná jako směrem dolů, když je... Ale jezdí tady každou chvilku, co od toho. Poloprázdný, my bychom ho využili, ale nechci se mu platit nějaký tisícovky za dopravu, ale v finále dostat pár tisíc, no. Tak, uvidíme. Uvidíme. No, tady jsem pak zvolil postup, že nejdřív si to celý zoráme a pak to teprve povápníme a posadíme. Já, jak jsem to minule, tak jsem pak neměl přehled přesně v tom postupu, kde a co. Tak to bude krásně přehledný. Mám to tady připravený. Takže vidíme. Traktory jsou v řadě. Tak. Jsem měl asi šusupa. Ječmínek, no. Vidíme, jak to bude s tou pšenicí, jak to možná asi krmíme. Ale sice to dává málo, jenom 40%. A já uvidím, kolik ty sítky pro toho sežerou. Vůbec nemám představu. Ani nevím.
kolik se mi jich tam vejde, kolik se mi namnože. Takže zatím si myslím, že jako pšenice je dost, ale kdo ví. Tak, tady to tam. No, se podíváme takhle na poličko, tak tady jsme zasadili ty sojové body. Doufám, že jako to bude dobrý. No pohnoje, až to trošku zroste, tak to pohnojíme, aby to mělo ještě tu druhý hnojení. By to prostě by byl dobrý výnos, na to spoléhám. No, vidíme, jak to půjde. Tak co tady už usypal, tak stáhnu kladílko. Co vidíme? Já jsem se nespokojený s tou malou lištou, ale já když jsem koukal na ty vozovky a na ty silničky, on to fakt tady není dělaný na žádný velký stroje. Já teď snad jsem pomalu zničil, většinou ani nedojel, když jsem koukal, jak jsou dělaný ty ostrůvky a ty zatáčky, všude jsou takový mantinely, všude jsou zábrany. Já nevím, jestli s něčím větším bych vůbec dojel, projel, no. To je tady na týhle mapě jakoj nešvar, že to je všechno dělaný na malou techniku, jo. Už tohle je takový trošku o trochu větší pole. Taky se sem třeba hodilo něco většího. To je celé vlastně. On teda tady nešetřej, tady špatněj vlastně. A no, nevidíme, kolik budeme schopni vydělávat. No. Budeme tady to splitnit. Když s tou sekačkou vysekám pak všechny škarty, kolik já získám balíčku na no, to. No. Siláš, no. Musím se podívat do toho BGAčka, kde a kam se to dá, jak to tam dáme a hlavně jak to tam vyložíme a vysypáme. To je další věc, jo. Jestli my vůbec budeme mít nějaký na nějaký nakladač nebo na něco. No, uvidíme, no. Vidíme. Nějakým úhlu a hehe. O, to je jedno. Tak.
No, no, to krem. Přemýšlím, jestli nepořídí širší tu sazečku, tam tu prodat. Tam je tady taková malinká. No, uvidíme, no. Uvidíme, jo, taky je praktický, no. Já si to radši tady skultivuju zvlášť, já osuju zvlášť, tam já si měl tu kombinaci, tak to sice jako funkční bylo, ale já když jsem tam pak udělával ty věci a musel jsem to furt přepínat a zvedat a jeden nástroj a druhý nástroj, to nebylo až tak odborného ústa. Tak. No. 78%. Super, pěkně. Políčka jsou tady pěkný. Políčka jsou pěkný, akorát. Takže nevím, kolik toho spoutnout, kolik spoutnout. Sivá hnojivá všeho, ne? Bych taky jako na tom udělal. Tady je problém, že tenhle kombajn, že má jenom to. Nemáme k němu tu na kukuřici tu lištu, takže i to nás omezuje trošku to tím, to, co můžeme a nemůžeme pěstovat, takže zatím teda tak co já tam asi tam vyložím. To je nejlepší lidi. No, to je tady málo prostoru. Já tam stěhu. Procent. Jo, jsem se pohnul. No, trošku z kopce, ale trošku to co obává. Tak, to mi napomíná, tady ta procent. 90%, no. A to si odvedem. To pojedu. To mi chci jít do proti směru. Teď asi jak nemusím přejít.
to jest to jedno. Tak, to jest to przykleimy. Tak, przykleimy sobie na liasku. No, to na liasku. Bacha na ty, že fakt ten vlak je zjedný často tady. Tak já to tady. Já to tam přes ty prašky přeskáky, jak to pozal. No. Můžu to něco spalovat. Jsem říkal, že pořídím nějaký ten malník a tady ty kusy dřeva, co máme. A ty stromy, co jsme pokáceli, že odvozí. Takže to na valníček nějaký levnej homemade, taky asi to řekneme, jenom takovou nějakou plošinku na kole, pár tepček doufám. Vidíme, vidíme, tam vydáme. To vlastně my tam spravíme. Tak, musím to přepnout. Jinak to vidím, ale aspoň... Ježišmarja. No tak ty jo, ty půjdeš pryč stromeva. Já tady prostě nic nevidím, a po paměti najedu. Tam vyrostlo, tyhle. Tak, zpět tu korbičku. No, že to má nějaký rejt, tyhle trošku. A co to má blbej pozorovací úvel? Tady jaska. Tady to bych vykácel, ale ono to nejde, tady ty, tady ta slavobrána. Auto tam nechali autoři jako dekoraci. Nejde s tím hnout. Nejde si s tím klasicky poradit pomocí motorový tor. No a ty klády už mi tady štvou, minule se. Tady s traktorem zase vlášku. No, tady je provoz. Já se radši přepnu, ale ty oni jde ještě pravit znovu. Ale tady nevýhoda hned ten slow. A hned traktor, který blbec tady nechám. Že by já. No. No, jak to pěkný. Pěkná mapička, líbí se mi jako. Třeba tady jako není až tak něco extra. Ale jako. Mně se to líbí, já tohle mapu hraju 22. A když autoři řekli, že ji vydají, že ji tak nějak vydělávají v těch 19. On říkal, jo, to je super, jo. Samozřejmě půlka věcí se ve 20. tady není, ale tak to mi nevadí, jo. Ty základní věci jsou rozloženy podobně. Takže tady moc nebloudím, no. Že já na té Itálii ve 22 jsem hrál si 200-300 hodin. Ale tam měl trochu svoje mouky, no. Proto jsem ji nehrál ani jako veřejně aktivní. A tak tam šlo hlavně o ty vinice a ty věci, ale...
Bylo to tam jako dost nepraktický krýjecí. Cením si snahy autorů, že ten vývoj tady do 19. že nevzdali, když vyšli 22. a ty práce už jsou běžně na obou mapách, takže to je jako dobrý. Tam se nám začíná potřebovat asi lišta, člověče, to musí vypravit. Tak ono to vydrží do konce sklizně. No ale zase penízky to bude stát. To je něco. No. Takže kdy toho ještě bylo? Čím bych tím líp tam jako záležní krmuje? Tak ještě podívám, jestli tato lišta to všechno umí pokusit. Že tady jsou přidaný nějaký podměny navíc. Ty bylo to, čím je teda jako to? Čím je budeme chvízet věc? Známe, co mě je, co mě čekl tady. Pšenice, ječmen, žito, řepka, sojový boby. Na tebe 4 druhy. Jsou to tak lepší prachy. Ačky. Takže když vezmeme tu pšenici 360, ječmen 420, oves 686. To je ty nevím. Pětkrát spolníte. Jo, trypka nákle, ryže, spalt, tak to je skoro podobná úroveň, to moc nebude teda. Tak to nic, to jsem myslel, že to bude zajímavější. Možná ještě to nevěstný, ale to je jistější ty boby a ta řeka. To jako
Krajfůr kolem těch 800 a ty boby. Že jo, ty máme až 935. Takže to nic. Já jenom, aby mi asi něco neuniklo. Tady zbytečně nepěstoval obilniny za 300 a mezi tím nebyla nějaká za 1000. Tohle bylo vynější, asi ale si to je malá, ne? Tak jsem zvědavý, jak to zná. Jo, jo, jo. Jak to znásobíme přes ty slepičky, jo. Tak, jsem palílko. Ne, pak mám škodový tady. Jo, tak tři postavy, dobře. A počkej, na co nevzdíště. Když je to špatně brzdí, všichni ty jezdidla. Potřebuje vápno. Potřebuje pohnojit. Když se mezi tím podíváme, jsme tady na tom. Půjčka nula, mám utracená vozidla. Hospodářský zvířata, stavba, náklady na vozidla. Výplaty, ostatní. Co jsou tyčky, proti ta 59%. Říkám, s tou pšenicí se asi nic. To je ale vejce ještě jedna. Další výhře za hodinu. Echo Serpel se 5,5 hodiny, to znamená, že herně 4,5 hodiny. Už máme v provozu ten kurník. Tak. Překrývají ty dva body a já tam tak mě nastoupím. Tak, tak to tu se dál. Teď už. Teď už to je to, můžeme zabořit. Si to a jedem. Jede, jede mašinka. Taková doprava je tady ta intenzivní. Tak to zase jo. To tady je tady tiše, to mám nějaký moc přidaný už se sluchátka. Já jsem teď hrál 7 Dayko, to já mám trošku vyštelovaný ty zvuky, abych pořádně slyšel ty zombíky, jak tam šmátraje. Si musíme taky dát nikdy, ale
spíš, až vyjde nějaký pořádný update, protože jediné, co by bylo zajímavé, nějaká modovaná hra, ale bez modu ta vanila nic moc. Tak. Ten super, jo. Je to hra, jak moda má Raven Hells, nebo Dark Nefall, nebo Indie Legacy, a nebo nějaký klony Varzitu, tak je to super. Já to mám pár tisíc lidí nahranej, no. Nebaví. A zde asi nic nebavili survivorky. Ale... Takže tady farmaření já mám na relax. Od toho střílení, jo. Když já v tom 7denku mám stejný scénář. Tam si vždycky propracuju na farmáře pěstitelé. Pak chodím lukovat a vybírat ropy a plošně tam kosit zemlíky ve velkým. Ale to pěkný pokročilý game stage, co tam člověk nenudí, no. Jedna z mála her, co se dají hrát dokola. Já vůbec mám rád hry, kde je generátor map, kde si random vytvoříte, nastavíte si nějaký hodnoty, ono vám to vygeneruje novou mapu. Já nechápu, jak někdo může furt dokola hrát základní mapu a říkat, no já jenom na výzky, já jinou neumím. A říkám, tak to tam to je. Něco novýho, co mě překvapí, nějaký nový pojka, něco zajímavého. A víc tam můžete experimentovat se obtížností, že jo. Když mu nestačí Warrior, tak ta Insane. To by vám vyplácné, jste nechtěli, jo. Já teď mluvím třeba o motorkáři, nebo něčím lepším vyplněný obyčejným Mundíkovi, ale to prostě ta hra má plno výhod a nastavení, no. Když už vás to přestane bavit vanilka, tak je modu. Takže když se nudím, tak 7dayko tam je jistý, že se něco bude dít. No, ale většinou 50 na 50, teď střídám farmu 22 a 19. Tam vždycky rozhrám 3-4 mapy, už pouším nějaký nový módy pravidelně přijdou, takže mám nějaký početní mapy, které jsou ověřené, že fungujou. Že tam nejsou žádný problémy s nima. O, jsem vydavej na modifikace mapu 22, co dělali kluci tady na český mapy, že jsem koukal, že se dělá na polipsech do 22, tak to mě zajímá, mám představu, jak by to tam mohlo být. Jaký provozy teď už jsou prakticky, co všechno se dneska dá upravit a udělat. Pomohl
ty řeznictví a takový, to už jsem viděl už ty modifikací různých, takže to říkám, no, tak to tam mohlo být. Podle módu je, co by tak jako stály, jak to tam dát. No a ty cítky mají hlavně výhodu, když to na té mapě není, tak si to tam jednoduše přidáte, takže... Tak, 94 plus. Tak to ještě trošku tady zakousneme. Pojď. Podobně. Trošku ještě to, abych taky... Nic ztrátil, jo. No, 98, 99. A je to. Tak, já si to jdu z kole. Tak to dám trošku bokem. Vyhodíme chladílko. Porazil kombajn, to je rozjedu vždycky jak drah, a se ještě kousek, tak. Oh, sype, myslel, že jsem špatně nadjel. No. Tady ten pohled je takový, jasně se to plní, pěkný je to. Svojí škodověnku mám tak rád, ty ale se nám tady sviští vláče. Tady jsou dopravní aktivisti. Tak, máme jakž tak splno. Mám to tady dle šmrcnu, zase teda vlak nejede, využijeme ty chvilky. Tohle z kabiny, ano, přeskákáme to je koza. No tak buď to dřevo, ale teď si teda pořídím takovou kulku. To auto s tou plošníkou. Koupili bychom tam klece na fajrů. Prodali bychom to jako palivový dřevo, nebo to nějak dopravit na tu pilu, no. Ten pilot je jako jednodušší, že to prakticky naložíte prázdní palety na auto, sekirkou to naštípáte jakýkoliv dřevo a tak celou paletu jedete prodat. Nevidím nic. Nepoušel si moc. Takhle já. No, vidíme. Stromy nemám tě rád, když pod to. Sekerou tě mám. To tady to jako zastíní ten pohled, já pak vidím. No. Jako já mám rád stromy jako dekorace, ale když jsou jako v distanci, ježiš, srdcátku, dobře. Amfora, o, ta naštěstí drží pohromadě. Tak. A i se přepneme, to bude jistota. Tak, se zpátky na místo činu.
Ty lauda. Ta vesnická silnička, když se jezdí 30. Samej hrbol, co má překážky. Tady špendinky. Ale to je za to sebou šranky, ne? Jo. Jo, a jo. Myslel si, že přes tu hranu hodím na korbu. Tak, tuj. Co mi? Jo, mi pocovnem. Hrelý pole. By bylo, aby to nebylo. No, ale se jde vláčit. To je divný. Tak. No, takže mám se teda pak nachycený, to tam něco toho bydla. Když si koupíme to auto s tou plošinou a nebo si koupíme to auto s tím valníkem. To je to, že... Nebo je si asi nekoupíme. Dáme asi tu vločku, co tam máme, protože jak to má dvě nápravy, tak se s tím nedá pomalu soudat. Já mám radši tu jednu nápravu. Ale jak tu máme zrní, tak si necháme, ale dobrou snad to vyměníme buď za nějakou jednu nápravu, nebo nebo si prostě pořídíme to autíčko s tou korbičkou a spotřebení bývá 60%, jo? Tak mi to neklasne na 50. To je teda... Teda to je jako... Vypotřebovává. Dokud to nemáme zaprasený, tak to nejde stabilní čist. A ta špína už na to valí teď. No, to je taky prašné přes plizní.
Jsem vědavý, za kolik herních dnů vyděláme na tom akčí. Ten bych jako chtěl, že ovečky jenom trávu a vodu a aspoň si myslím, že trávu a vodu a že by nám to nějakou tu přízi ovčí vlnu a že by nám to jako taky vydělalo něco. Ale vidíme, no, musím si myslím, že na to vydělat nějakých 30 tisíc, no. Tak to je otázka, jestli si jako šetřit na to, anebo nejdřív řídit všechny stroje, co potřebuje. No, je to dilema. Je to dilema. Se víc nějakou píčku. Nevím ještě na kolik si tady může šoupnout. Přece jenom se většinou hrál za tu nižší nebo normální úroveň, kde byly lepší ceny. No a teď je to pěkná bída na tu nejtěžší úroveň. Takže uvidíme. Nevidíme, no. No nebudeme to nějak hnát, co bude, to bude. A chceme se překvapit. Já... 74. Takže 30% na to není. No, teď bych to šel si také. No, ale ono to moc není. 99%. To je, jsem nechal to nástroj. Mámhle. Tam škrdím. Ještě se já podívím. A jo, téměř jsem na jezdě, téměř. Tak. Dáme to takhle. Je nám to hezky čisté. Váček, kulejáček. Tak. Na. Ještě jeden kombaj minimálně jde. Takže. No to jsme dostali, jo. Čilo. Štup, tady ze mnou nás máš. Dva klasy tam byly. Ale dva klasy, ale odpady z toho vypadlo, jak Thank you.
No, se nám to vrátí poličku. Tady hlavně hlídat tu údržku a naftu, abysme měli, jo. Vytankovat čas. To by byl malý rýmek. Já jsem mýval takový mod, ty vojenský vozidla, ty BVPčko, tam byla cisterna jako nafty, jo, na své tisíci. A to je, že si jsem s tomu dotankovávat. To je to docela zajímavý. Myslím, že to mělo snad i nějaký hád, že to šlo, tu sprajce jde vozidlo, že to vytáhlo, šlo za ale si nepamatuji, či tady ten mod mám. Já mám jednu složku s modama. Mám 70 giga modů do 19. Ale tam je problém, že prostě já nevím, co je, co je, co jmenuje. Je strašný bordel a ani podle názvu to nepoznám. A když jsem je měl všechny v jedné složce, tak ta hra tam byla tak jak klima. Tam by se načetli všechny módy, tak by to nedalo hrát. Už toho byl prostě i kotel. Teď tam mám přes 30 giga módů aktivovaných a zaplejch, jo. Že... ono stačí tam mít 20-30 věcí koupených, těch módů ten mod se začne používat a zabírat rampu, je to pak docela náročný, no. Já mám rád módovaný hry, no. Některé hry bez módu po krátké době jako znudě, jo, když to nemá nějaký generovaný obsah. Jako tady by mě docela, kdyby byl nějaký random generátor města polí, kdyby to samo tvořilo nějaký nový mapy. Nemyslím, že by to muselo být nějaký složitý. Šlo by něco takového třeba naprogramovat. Už to mě jiný hry. Myslím, že jako tady to si to taky dělo. Já. Mám to krátky, mám velmi berlínský průjezdní. Ale ta durávka je kde dolů, je 57%.
Tak to jsem teda... Tak se mi zdálo, že jinde na jiných mapách ten největší výdrž. Nebo si, že bych to byl... tak průběžně opravoval. To asi jenom tady, že mám mít peněz, tak to víc sleduju ty náklady, jo. Tady si jako ničím moc nepřivyděláme, no. Vidím, no, možná koupit nějaký vozítko na ten Firewood, no, že jsme tady pokáceli nějaký ty součky, nějaký ten bordel. Uvidíme. No, mě sekačku právě, balíkovačku, dlouhůčku. No, tak je otázka tý přepravy, jestli nějaký valník s autoloudem, nebo jestli nějaký nakladač nebo vidlamáky. Uvidím, jo. Nakoupím vybavení na krávu a zase bude ty peníze. No, vidíme. Vidíme. Tak. 84%. Tak, 97, 98, 6, tak, vypneme, vyhodím kladílko. Kopce, on sám od sebe začíná coubat, jak to stojí. Je. Tak. Tak to tam. Prázdný. Nám to začíná zmenšovat. Už se nám to blíží finále. Práši. Takže mám takový dojem, že co nevidět, pojede. O, to říkám, tyjo. A jak zase pak budeme mít jistotu, že nás nic nechává. O, jo.
Jede. Peša. Tak to vlak projel, že ten tě nahoru jede. No, čistý skákat tu zlova. To se nějak divoce jedlo. Stáčí je to za... Zase jsem tady něco vyjel. No. Oni to chtějí pintli. Oni to chtějí přesně na to. No. Ti nadělají s tím. Asi pánu, to je jediný pozitivní, že to tam leze rychle. Juž. Ty vole. Kdo to takhle vymyslel, takovýhle stavby, ty vole. Má ten místa takové na tohle. Ale to se si tady rozjíždím. To není dobře. Se závodí. Ty lauda. A přijdu zase šelenky a tam zase tím ne. Ty krásu. Jsem mohl letět, ty je na boudu. Ty neklinkaj, to dobrý. Vole. Já jsem si tam seknul. Kurva drát, ale o co? Oh. Ježišmarja, sloup. Dělej, vole. No ty jo, co zvlášit. A tu už je ve 22, říkám, ty vole, hlavně ty pole někde u kolejí. No ty vole, hele, to mohlo být jasný. No ty jo, ty jo. A kterém. Jeden. Já. Tak. Určitě najdu, tak něco. Takže proběhne do konce aspoň. A to přes hodinky za náma, my jsme jedno pole udělali. To ještě tady po žabě chci dělat tu kultivaci. To dneska se moc nepoděláme. No a máme čas, jo. Tady se tam nespěchá. Tak říkám, no, tady jako za kamerou moc práce dělat nebudu, ne? Když něco bude rozdělený, že kousek udělám, ale žádný zákulisní dlouhý hodiny tomu věnovat, to jako ne. To je pak vždycky nahratek 100 hodin a 10 hodin vysílaných. A už
si to krásně úplně užívat. A vy taky teda. Mapa je krásná, musí to ničit nějakým rašováním, jenom honem za ničím. Takže já už pak mám připravený jenom dvě mapy a z těch pak do 19 neměl žádný konec. Jako žádný obsah. Jako. Jsou tam pěkný věci, no. Já si občas tam tu odehraju, co tam máme ty další dvě mapy, co zkouším. Otázka je, jestli pak začít od začátku, anebo prostě tam v tom stádiu, kde jsem, takže taky de facto na začátku. No a to ještě po budoucnosti tady na té Itálii, kde tady než něco pořídíme, to bude něco, to bude masakr. A jako, já tady nespěchám. Tady nespěchám, tady vím, že ani to rychle nejde. Takže tady není žádný výrobný, žádný jakože jo, bude zisk na ničem, to tady není. Tady žádný produkce nejsou, de facto. Takže tady jsme čistě zemědělci. Co si vypěstuješ, to si potřebuješ a prodáš. Ale... Takže tady... Na pohodičku. A já se provětrám nějakou starou techniku, nějaký stroje, nějaký ty traktory, zektory, co pěknýho. Nějaký škodovky, pragovky, Avie, všechno možný, co máme. Tady trošku zabavíme. No, prostě naše vyzkoušení. A kolik je to? 50%. No, už to. Takže máme 3 odpoledne, stále jasno, což jsem rád. Jsem říkal jako, hlavně by nám nezačalo pršet, že jsme nemohli sklízet. De facto ani nic jiného dělat. Lidi by to oboral, které dokola tě ještě tam sklízeno, že? A i tak, no. Tak. Jestli se nám to plní. No, tak teda mám dojem, že ty pšenice to vyšší výnos.
Už to vyčmeme teda. Krátky. Už já jsem vlastně ale v tom stavu jsme to dostali. Asi to bylo dost pohnojený nebo ne. A to je jedno. Tak asi tady zase jedno zase buď řepku nebo sojový boby. Jedno z toho. Myslíš ještě asi ty sojový boby, dokud máme ty hnojiva a to. Máme teda nějaký pěkný výnos. Když nám dojdou hnojiva, tak už je jedno, co budeme pěstovat. Tak, jsme to asi dojemný. Tak, musím se do políčka a jdem. Bylo potřebované. Jo. Jdeš na generálku. Vytáhnu. Na tebe tady letu. Ty spásku sadu a upravím ti tady na poli. To je Matians 96. No, kde jsme nechali trafili. Ámhle. Já už to vyložím radši, okay? Jo, nemusíme, to jo, jsem najel dobře, jo. V tom začínám být trošku aspoň pokročilej, jo. No, no. Tak. Jinám to jo už. To si tam už nevejde, co? Víč mám 40%. Co je nesypel? To se pop... Wow, mám pokašlý. Nebudu jít na chladírko. Příště. Příště dostane víc. No to si občas pojede trošku. Tak. A jdem. Jdem. No. Jsme zrovna. Tam takhle to nemuseli pracovat. A... dát na jeden kombajn a ten čtvereček nebo trojúhelník, teda čtvereček vypadá jinak. Co
to blíží. Už se blíží blízko moc. No. Já tady je to udělám. Jo, ta radlice už má jenom 49%. Při 30 je to červený, že jo? Bude na to na mraky. No, tak to je dvě políčka, ale to dostalo lepší, jo. Pěkně. Jsem vědavý na ty opravy. To musím taky zahrnout tu cenu. Maráda, je to. No, to je za tu kotu, opravda. Hurá. Zpátky teda do konce. A bude to... Bude to OK. Nenajel moc věci. Už se snad kučil najel, to má já. Poslední štráfek, ne? No, čiče. Nechtělo už na kvůli nic. Máme. Dobrý je to. Tak. Takže kolik nám to zabralo? Čiliče. Nějakou hodinku a půl posekat podle pole. No pěkné taky, že? Takže poseká, no máme. Užnu to. No, vidíte ty práce, no je to časově náročné. Každý ten proces zabere nějaký ten čas. Tady já.
karakter. Myslím tam našou no kombajnu. Takže co nás čeká, kontakty, to je jaký mě postavu. Teprve roste jasně na té dvojce ta řepka. Ale já to můžu nechat někde takhle. Tak, spolu kladlo. Je tam někam najedu nahoru. Aby jsme byli jako mimo. A já když mám vyplou i dopravu, tak já si musím nechat tím nahoru. Jenom doufám, že tady se dá najet. Tam je nějaký obrubník. Necháme si to tady. No, já to radši uvidím. Kdybychom jeli my, ale... Tak, podíváme se, kolik nás bude stát ta oprava. To jsem zvědavý. Takže opravit. 139. No, to jde. To je celý stroj. Tam už to bude dražší, ne? Opravit. 184. A jo. Tak to není tak zlý. To jsem měl větší obavy, že to bude jiný řády. Takže to vyšlo. Tak, orientujeme se. Ne, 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 tam je to chtělo, a tam se nevidí. Máme to, může střihnout. Ukaz nám metlinka i šranky. Pět, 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 kluku. Vole. Tak to je do kabiny, jo. A i z toho pohledu se mohl ještě překočit. No, no, tak to máme, jaký ústí, co? Právě to je nesmí moc zničaj bolat, jo, mohl obrátit na bolu. Takže poslední čmínek, jestli do toho. Mrknu ty slatice, tyjo. Že ještě to vyprodukovali, že bych koupil úplně mladý slatice, který ještě nesnáší dvojce. No, možný to je, tě. Já se nabíl špatně, jo. Ještě nic. Asi ne, asi to stále zase držuje. A to je tak, když nekoukám, o těch zrcátkách nejde nic vidět. Oni jsou pintlí, jo. No nic, tak já to přepnu na pohled venku. Takhle bych tady dělal jenom do studiu. No, krásný strom. Takhle. Takhle pojedem. No já to tady i tu liasku nechám asi, protože já nic tak vozit nebudu. Nemáme co. Takže já si tady hezky nechám. Můžu dát to přístřeše. A jo, to je nějaká sranda. No, tam si tady vyřádíme v tom bání. Je, pátička, nejlepší. Je nám nekoukala prdelka, ale. Dobrý. Kus korby, ty můj ven, ale tak dobře, ne. Hej. Dejme tomu, jako, že jsme zaparkovaní. No,
Jak hasiči připravení ke startu. Tak, tady máme na tekutý nojivo. My si teda půjdeme podívat na to pole pod jezerem. Tak, mám spuštěný ty brány, mám to. Tak, a s úžasnou rychlostí 13 km za hodinu. To tady objedeme do kola. A jestli, že mi to nebere všude, to je se nějaká křivočka. To mě vždycky na staré, já to pak musím být v jiném směru. Tak, tak to šmejtnem. Kulatoučky, políčka, žádný čtvrtce. A to mohl bych ho teoreticky vzít a trošku ho tady upravit větší. Ale já chci tady ty škarty vysekávat jako trávy. Takže já si to zatím nechám. To tady mám ještě na nějaký stroj na ty balíky. Ještě koupím nějakou techniku. O, tak 15 to je, to je to dobrý. No, je to ideální, ale je dobrý. Mě to má v tom záběr, že? Když to měl jít dvoumetrový přískočenství, říkám, že to je tak na zahrádku a ne na pole. Tak. No tady, ale tady bych to sklízelo taky, jo, a kdybychom na to měli peníze, ale... Je, zase špatně, ale tady to bude muset být nula. No, no. A jak je tam nějaký hitbox, tak on to nechtěl, ne? Nevadí. Vyjdu si to do kolečka. To je teda prostoru. Prostoru dobrý. Akorát nic nevidím, jak tam mám zeptátka. A to bychom se v tomto levném vektoru chtěli hodně. Ukus, to je špatný. No, a si budu muset uhnout, jsem taky jako na frajera si jsem zajel. Tak to ještě uhní, jo. Ještě uhní. Po lápničku. Nějaký malý brány a nedostatky budeme tam zadělávat. Já si tam spálně musím vzít odpora nahoru. Odpora nahoru, to jde. Tak. Soudnu, to se nemá dělat.
Ano, pochybně tak tam. Zvedni to aspoň, když couváš. No a tu tam nějaký, nějaká křivoť, on to nekopíruje ten terén, jakože by to bylo přilnutý, tak to prostě dělá bordel. Ale tak to je jedno. A už to tady já nevadím. Takže já myslím, že tady všechno, všechno taky dělám. To tady překultivuju. No a pak tam vtrhneme a usadíme to, no. Tak tam právě ještě přemýšlím, jestli neprodat tu naší cečku a koupit něco většího, protože to je takový malinký, ty je. A když stejně nebudeme používat tu kombinaci kultivátor sečka, koupíme asi něco takhle 4 metrovýho. Uvidím, ještě se podívám na ty ceny. Jak to tam vypadá. Tam máme nějaký vhodný nástroj. No, to z dálky to člověk vidí, že to je křivý to pole. Tak nechci vidět, že to je funguje. Nechci se tomu. Nechci se tomu. Rychle nejdu, jo, ale tak já nejdu takhle. No takhle to jde. Takhle to jde, já to vám když už jsem tady zase po směru, proti směru. No, no to je nejedno. Tak to je teoreticky mohlo být silnější, než požaduju tady tu tady ten kultivátor, ale nevypadá jak to být. Co vám se dává váhu? Co tam máte výkon jenom papírově? Tak. Dojedeme tamhle, já tam vystoupím, já se asi vydělám šupem. Podíváme se do toho obchodu ještě. No, co do obchodu. Stroje. Tam je šíře.
3 metry, to nechcem, to je smysl kvalifikaci. No, tak asi čiliči. Těch to. 6 metrů, ty. To si pořídíme zase, no, 12 tisíc. Co tady mám, to je 3 metrů, ty. To by bylo možná ještě lepší, či větší, že jsme tu. No, ovšem tenhle kombi, ten by byl, ty vole, nějaký super modovaný. 200 tisíc litrů. Tak já se tak to zase ne, až takhle. No, ale podíváme se na tohle. Je 18 tisíc, no, jako jo, myslím, že to bude dobrý výkon 100 koní, člověče 18, když ho koupíme z druhé ruky, 14,5, půjdu, to si opravíme, tak, takže půjdeme prodat ten náš verk. To znamená, že já se přesunu někam sem. Jo, já tady musím malé stěžní vyložit. Co je holky? Tak, to. Tady to přitřání, vyložíme z toho. Stroje, tyjo. No, jak mi to nesedlo, tady ta dvojkombinace, no. Tak. Takže to bude vyložit tam, tady. No, to zatím vyložím zde. Je to pravda, tyjo. Nějaký akcípanej. Tak, vyložíme. Vyložilo, nevím, je tamhle. Výborně, takže. Přepneme to na zadní, šup, popojit, jde pryč. A popojit, tak teď si všichni to odpojilo. Tak. No. A teď se podíváme, kolik za tu dobrotu dostaneme. Já to nejdřív opravím asi, jsme dostali aspoň něco. Opravit, ano, hodnota 13 tisíc, takže prodat. To je ten kultivátor. Tak, tady opravíme. No a další firmu. Kusečku, tak. No takže jsme v plusu prakticky. Máme u obchodu nový, nový stroj, který si teda musíme pak dovést. Crash. No. Tebe opravíme taky. A za nějaký pár šušňů. No, člověče. Takže to je dobrý. Tak. To někdy nám dal zadarmo traktor, aby se hodil. Ne, ten je jenom výstavní, škoda. škoda. Tak, já jsem myslel, že tady ještě něco máme, ne? A ne. Teď si to je tady ten klíček. Je to je ta ještěrka, kterou si můžeme počuvat. Ale to jsem přemýšlel, že až budeme něco nakládat. No, škoda, že tyhle verky, že to třeba není na mapě jako rozbitý.
nepojízdný, že by jsme si to upravili. Je to škoda, že to neudělají takhle nějakou mapu s takovým nápadem. No, ale já se tady musím trošku uklidit. A ještě teda se podíváme na ty sekačky. Takže sekačky. Tak to jsme zkoušeli, to nejlevnější. Tohle fungovalo jak štáč. Tohle bylo za a já něco před. 3,3, no to je taky za. Čili to je 3,3, to je zase peníze. 3,2. Je to profesionální, ale... No, to je tady jako... Vykupal, když to je všechno na prdel. Tak já to tady teda... Budu si koukat podle ceny. Tady jsem koupil mulčováč. Možná bych to nejdřív. Co musím napít, to je nějaký schlamandle. Teď co na mě leze. No. Asi půjdeme do toho kína, no, tady do toho, ty. 70 koní, 3,3. To je lepší, no, ale... Johnny, to je za stejnou cenu, Johnny. 38, to No, tak nevím. Tak nevím. Tak ještě se podíváme teda, tohle si nechám projít hlavou. Ještě na ty. No to teda. Tak. Jdem tady si pak koupíme nějaký ten. No mě ta teda mandle dělá zla. Novíčka. Tady. Jsme měli, myslím, tam. To co dále ty sračky do toho. Většinou, tak asi. Si nějaký také, no. Počkej, tento. To je zboboje, ne? Kaž. Nepamatuji. My jsme měli. To má rovnou tu ovíčku, že? Byla nějaká ikonka. Nebo? To je krásné stroje. Nebo koupit prostě to, zvlášť ovíčku a zvlášť to. To je na kulatý. Banky, my jsme měli tohle. No. Ale tak to by něco bylo potřeba. No, to nechám asi na příště. Jako,
No, to má pěkný ten, to dá velký balíky. Vidíte, 25 000, tyhle to, když se nabalí, tak to zase to, ty já mám teda moc, kde mění ta velikost, jo, ale zase, když to někam dovezete, jak na krmení, tak na prodej, tak je to spíš pořádej balík. Teď se na 30 000, ty jo. Ale k nám balíky. Ty jo, já tě tam budu stávat. Ovíčka, no to je třeba něco na kulatý, no. Když jak to vypadá. Co to beleze? No. Jako 10 000, no. Ale to si ještě rozmyslím, teda ještě se podívám na nějaké možnosti. Tak. No, sypečku a balíkovačku. No, třeba 100%. Tady mám sejdle, jasně. Tady jsou drapáky. Tady na 3 balíky. To je peněz, ty vole. No, tak. Ale vidíme. Vidíme. Nemusíme se na to hned vrhat. Tak. Já se ještě tady já. Našemu kombajnu, co mám. Kde mám. To se kombajnu. No. Mám kombajn akorát. Výhoda malý zásobník. Ty výhoda. Máme náš kombajn. Co to jmenuje, to naše značka sračka. Je to před garáž. TX 32. TX 32 hydro. Champion 19 000. Kdybychom chtěli kurz šampionů 5 Končák, jo. No to teda. To je investice, to je něco lepšího. Je to na ten druhý levný kombajn. To je od jedné modérky. Za 20 000 koupit tenhle kombajn. A ještě se podívám tady. 30 na jídlo. Že bych je přehodil. Ještě jsme možná na tom nějaký drobá. No, tu. Jen to je škoda, tady řidičky. To bylo lepší, no, ten TX65+, to je tady ten, to je silnější, ale, teda nevím, já bych měl pak tom na kukuřici na něj, no.
Uvidíme. Uvidíme. Když to totiž prodám ještě tento první den, tak dostanu plnou cenu. Pak už ne. No tady je to krásný, ale tady vždycky za nějakou. No. 100 000, tak to je. Ono je na nula. Kdo to byl? Se o to nestarají zemědělci. No. Nic, přátelé, ještě si proto tady zajedem. Já si teda ještě podívám, jestli by to nešlo připojit k něčemu. Tak já se podívám do automobilů, auta, gázika, a nebo to, a já nevím, jestli je to náš klasický trailer. Tisíc, jako. Máme tady různý hračky, co je to? Tam to mám vyzkoušený, ale na ty se. Ale to slabonký, ty vole, to nevyjede nic, no. Tohle aspoň má. Tohle máme taky vyzkoušený. No. Tož. No, to je s tou plošinkou, ty. Jo, že tam můžu nacpat to dřevo a to. Když si dáme discount. 2000. No, to nebudu 2000. Ty, proč se barva. My chceme, necháme tam tyhle. Nemá. Kartičky, když si dáme discount, to bude 8 000. No, teda koupím, a to budu potřebovat. Pak ještě potřebuju palety. Koupíme firewood palety. 2. 4. Tak. Já to teda tady opravím. A tady to padlo, musí teda i natankovat. Dojem, že když se ta oprava dobrá, akorát padlo se výpalivo, že jo, to tam je málo. Tady to nám vydělá prachy, ale tady ty paletky, jo, na to palivový dřevo. Já je tady taky totiž naskládám, 4. My pak tam prořežeme podél cesty všechny ty stromy. Odvezeme to na prodej, protože jak jsem koukal tadyhle, tak to palivový dříví. To palivový dříví má pěknou cenu. Jo. Že to vám tak nějaký 1300. No to se nám vejde tady na každou tu paletu. Takže. Zpátky. Paleta. Mizerná. Nezbedná. No, když tam dopředu. Tak. Já si tady dám 4. Zakurtuju je a pak budu jenom vysekávat dřevo a budu nám sesypat prach. No. To mi líbí. Ona ta paleta, když je naložená, tak ji vezmete rukou, jo, protože má 35 kg. No, tak se to napráská tím dřevem a už s tím nehnete.
Ale to nás netíží, protože my to budeme takhle vozit na ty ještěrce, ale ty plošině. Tak, poslední, jak to tam musí tě rozumět, je. Tak. Jako. Trošku ke straně. Kurtnou, to je nejdůležitější. O. Jo, ještě. Já nevím, jestli mám sekiru koupenou taky vůbec. Nějakou sekiru určitě mám. Okaž, tady je různé. Hatchet. A mám stačí hatchet. Tak. Koupit. No, jistě. No, a už mám všechno. Tak. A jdeme domů. Tak, dostalo nám 68 tisíc pičky. Já jsem ještě... No, ono k tomu jde připojit jenom vozejk, bohužel. No, nevadí. Ale když už jsme u toho... Já ho asi koupím, ten obyčejný vozejček. Koupíme ten, jak jsme ho tady viděli, ten jakože na seno. Ne, tady ne, teď. Bales, tady ten homej, ten by měl jít připojit. No, ale, tu si dáme slevu. Namácelek. Tak, ukáž se. Tady. Tak. No. To se mu nevíme. Pravě, jediná celura. Co jo? Doprava je darmo na hubičku. Vidíme, jestli nám to půjde, připojit. Mělo by. Čili tak nemá žádný složitý mechaniky. Tak. Máme mít pak potom na ty balíky ze senem, ze slámou a za tu senu. Jo. A už jeden. Takže cestou naštívíme benzínku. Kdyby mi to nekleklo nikde. Traž. No, tady mi ten výhled nic moc. A... Co bychom chtěli za ty peníze. A... Vyjedeme. No, pod tendenci je cifle, jo. A to ono se nemá. Tak, 50, 60. To stačí. No, co ještě teda? Příště se podíváme na tom VGAčku. Já když nevím, jestli... jak se to tam vykládá, jo? Jsou tam nějaká rampa. Kra... Ty. No. Takže... Rampo jako není dobrá věc. A že jich tady je hodně. Tak, jedinka. Kolik nás to bude stát? Tak dám zákaz jízdy. My jsme tady jediní, se tankujou. Tak hele, kolik nás to jde? 63 euro, ty vole. Tři čtvrtě nádrže. No. Není to moc.
Graça. Lápis de Asteri. V dnešní době by koupil tak litra a půl, by se mu jenom odplivli do nádrže, jo. No, no. Ne. Nejezdí s tím jako hovado. On to láká, jo, on to jede 120, jo, tak člověk jako tam přišlápne a už tam má 60, takže ono je to fakt nestabilní. No, ale to je lák, to je dobrý, aspoň tam pak jako můžeme projet směsky. Když teda projedeme tady, bo tady je úzký. Tady je úzký. Tak pozor, jo, přechod. Teda, přejezd. Blbnu. A teď si hodně naběh. Takže když... Ajej. No, už jsem říkal, hodně si naběh. A už je to tady, jo. Tak co, jede? Jede. Tak, ale první kláda. Začíná naše dřevorubecká činnost. Tak, vytání nástroj. To nechce, moc dlouhá. A tím chytneme na půl, no. No, prkínka. A teď nám tam skočilo 131 zela. Tak, zase si popojedeme. No a takhle my si tady vyčistíme, kde co bude. Byly ty klády tam. Tak kolik to je? Sell price 121 euro. No jo, no. Jo, tady nařeš to na menší, jo. A jako... Má představu jakou, jako na menší. Tak. Já si budu muset nějak pohnout. No, tak jo, to si to budu muset dát na jiné místo asi. Jak tak koukám. Tady se tomu nějak nechce. Ukaž mi. A to zmizne, když odblíží. Ono zmizne, jo. Ale taky jako budu dělat ty čárny, no. Ježkuji. A, jsem to zapomněl, ty. Šlej, no. Ubiqua. Aqui há um ubiqua. E tu coletico. E que aí, mas eu tô bom se você tá melhor nesse cama polar.
Tam do toho šlehatla. No, se tomu fakt nechce. No, tak to by se vrátíme později, ale najdeme si tady jinou oběť, jen ten vypadá sympatický. Zase velký. No, ale jako já se tady s váma nebudu moc tady jako kamarádi. To chci nějak, jo. No. Tak já to budu muset otáhat normálně na tom. Ona si, já nevím, jestli je to ještě jako můj pozemek nebo ne. Já to pak teda něčím přetáhnu k sobě blíž. A tam to budeme šlehat, jo. Ale to je takový malý kousek, ten by mohl být. Jo. No, ten šel. A jo, to půjde, my to tady vyčistíme. Co tady to? To bude zase moc velký, ne? No, tu vyklo. Já ti dám takový tu bytku a... Tady to nejde z nějakého důvodu řezat. To jsou teda prvníky. No, ale si pak poradíme. Rozhodně... Tady máme jako... Už na to prostředky. Takže my se to tady krásně... Likvidujem. Co máme tady dosah? Jo, takhle. Tak proto. Já jsem tě tady minul totiž tomu si tady jako na to nadělal. Já to mám jakože na cizím pozemku. Tak jsem z toho volatil na to. Já to ještě tady zkusím a prořízním ty. No toto. A to pak otáhám na dvoru. To dostane za uši, ať chce nebo nechce. Jsem tam měl koupit ještě toho Typhoona, akorát že jinak jsem tam nebyl traktorem. No ale otáháme to. Otáháme to, dostane to za uši tady u nás na dvorku a bude to. Tak. Takže vozidlo máme. Nějaký takový. Co to je, taková hezká armádka dřeva, tam by vyšla posoka. No, škoda, že se to jako dřevo netváří, jo, bych to měl jako bez práce už. Ach jo. Co by se více jedni? Kam dáváte vejce, řekni mi to. Říkej, že ještě žádný jste nevyprodukovali. Já vás mám na vajíčka hlavně. Je první krabička. 4,5 litru, no. A sežrali jste už, ne? No nic, no. Tak. No, to trošku zapereš, něco vyprodukuju. Takže já se tam pak tady vydám s tím traktorem, tu sečku. To není teda žádný rychlý. Ale
Projedeme se a bude to. Tak, já jenom dojedu pochodu, budeme asi končit tak naše. Takže uvidím, jak budu mít náladu, jestli teda tam dokupuju to pole nebo ne, nebo si to budeme dělat v příštím díle. Ještě uvidím. Něco na mě leze, takže já už za chviličku ten stream vypnu. Dobrý, nic nejde. Ježišmarja. Pak jsem říkal, že je traktor pomalej. Jo. Pomalý rychlost se ta věc ztratí. Tamhle tu musel se dělat tam výhled, kouká. Po víkend by nám to poslal. To tady dozrává, leží to ladem. To láká lesičky, zpíváme. Jako nějakou zakaz? Třeba. To je. Ty vole, já mám za to sklizeň. To se. A já jsem si říkal, že jsem něco minule bral. Je skleróza ty. No. Mám brambory, ne? No, ty jo. No, já mám za jenom sklizeň. Na oles, no. Ty jo, to je skleróza, ty jo. No takže jestli na to nezapomenu příště, jo, tak budu mít ještě sklizeň obsa. Obsa, hejsa, obsa. 18. kde? Ta není daleko asi. Ty, no jo, ty jo, to je ono, to já u toho stojím, no. Já jsem blbý, já si říkám, to pole tady zůstává ladem, tyjo. Nikdo to nesklízí, ale no, boj peš, já jsem ten, kdo má sklízet, to. Takže jo, přátelé, jo, příště tady máme sklízet oles na zakázku. My už máme sklizenou svoje, takže ještě tady tady naši přátelé budou sklízet. Teda my za ně respektive. Mě to teda mě úplně vypadlo. Ty zakázky, když jsem něco nabíral. To nevadí, jako by jsme si svoje udělali, co bylo potřeba, tak nebo tak, že jsme museli udělat. Já jenom tady vejdu k obchodu. A adios muchachos. A já jsem si to říkal, že jsem něco chtěl. A to je hrozný čas. Tak se mě ten Němec zabydluje. Alzheimeru. Tak. Štropku. Občáneme stroj. No je. A bude, no je tady krásný, se podívám. Vláčky nám tady jezdí, to barevný. Všude se něco pěstuje.
Tak. To ja to miałem pytanie, on jest tutaj najlepsze kupimy, a przed ceną pożarny traktor, no woła, no brudni, hop. Jo, poczekaj, no ja jestem prawie na to kółka, bo ono to jde wzít, jak z boku, tak za to rozbíjela. Já jsem totiž koukal, že to má tadyhle, jo, že na ty ouzký silnice, že to jde táhnout. No samozřejmě, haha. No tak to je jiná, tyhle. Já jsem říkal, ty vole, 6 metrů to byl široký, to ani neprojedu. A ono to jde táhnout bokem, jo. To je ideální. Co mi jako líbí, když ten model je takhle udělaný, že to pak má praktický to. Stejně tak se mi líbí těch moderních kombajnů, že nemusíte mít tu vlečku takovou pod to, ale že se to rovnou vysune z toho, jo. No, takže to je. Já rovnou navolím sojové boby, až to naplním, tak abych zase nezačal s pšenici a pak nedělal, ježišmarja, tady mi opět něco jiný. Tak, aby jsme předešli omylu, prkneme tam sojové boby, Bobby Winga. Tak, teď, není to žádný rychlý, ale má aspoň sílu, no, tak to bude. Modernizovanou verzi používám ve 22. Ten Rebel Fiat. To celkem tahá pracák. Tady jsem si iba podíval. A k jedu, že to nechte odevřený. Teď. No a můžete 80, že jo. To je hezký, no. Když stav vozovky to zcela neumožňuje, při 60 je. Ne, to úzký silničky tady, ne? Tak já to ještě promyslím s tím kombajn. Jestli teda koupíme jinou verzi. To bude zamýšlení na tři výjimky. A to uvidíte až příští díle. Já ještě vejdu domů. A kolik to máme hodin v reálu? Je po 6. Já protože mi škočí břiše. No, obětní moc. Svačinka nebyla, večeře byly taky slabá. Tak. A hlavně ta zima, ty jo. 15 stupňů nic moc. No. Takže tady budeme řádit na obsah obsahy. No, víš to, já jsem mohl zapomenout na misi. Radí.
uděláme si v příštím díle. Přece jenom jsme měli jen dvě sklizně na sebou. Třetí ještě zvládne, ne? Tak. Tady tyhle, to musím opadně, abych to se nikdy nezahák. Přežilo to? Přežilo. Dobré. No. Tak, tam jsme někde vykopli to osivo, tam si ho zase doplníme do tady do nové sečky. Plus si tam doplníme ještě ze zásob nějaký další. Má aspoň 1500, to je aspoň pořádný ten zásobní. Tak to tady. No a terén je na ten může i tam. A doplňující stroj a už to tam je. Paráda. No už. Tam je pak někde ještě máme další osivo. Až ho najdu, dáme někde. Jo, se tady tyče. Nemáme osivo. To je dva drát. Pohodička. 15 máme. Jo. A chledí vodce, jo. To je řádím. Má ty malej rejt, jo. A moje zbrklé manévry. No, ale máme plnou sečku. Takže technika se nám zase rozrostla o kousek. No, paráda. To bude jedna báseň. Takže jo, přátelé, já vám děkuji. Když jste koukali sem, díky za případné follow, lajky, ať už na Twitchi, nebo tady, nebo na YouTubeku. No a příště bude asi ta brigádička tam, ta sklizeň, ta ovsa, no plus na našem poli asi kultivace, asi tím uvidíme, co se všechno vyvrbí. Takže jo, mějte se krásně a vám děkuji za sledování a příště zase ahoj.